Lidé z Terezína a okolí si mohli prohlédnout zajímavé zelené plochy ve městě a navíc k prohlídce získat zasvěcený výklad. Město se totiž poprvé zapojilo do víkendu otevřených zahrad. Svátek otevírání běží nepřístupných zahrad veřejnosti vznikl v roce 1998 ve Velké Británii a postupně se stal v různé podobě tradiční akcí po celé Evropě. V České republice se zahrady poprvé oficiálně otevřely v roce 2010 pod záštitou Národního památkového ústavu a dodnes ji ve spolupráci s dalšími organizacemi pořádá spolek Průvodce parkem. V Terezíně se o organizaci postaralo místní sdružení Terezín město změny na popud terezínské obyvatelky Jany Stoklasové, která zájemce nechala nahlédnout i do své soukromé zahrady. Den otevřených zahrad je akce, která vlastně probíhá v rámci celé České republiky. My jsme se k ní vlastně letos připojili úplně poprvé. Návštěvnost byla na první akci, si myslím, že velice pěkná. A přišlo někdy kolem 50 lidí, kteří šli na komentované prohlídky a dalších, myslím, že 50 přišlo na tu akci, že se mohli projít ten den sami. Byly otevřeny některé vnitrobloky soukromých zahrádek, kam se vlastně běžný návštěvník a ani místní obyvatel nepodívá, ale byly otevřeny i zahrádka vlastně hotelu Memorial, Výzerova domu, z těch větších ještě park terezínských dětí. Hezká předprázdninová akce se v Terezíně vydařila a organizátoři tedy předpokládají, že se bude opakovat. Zároveň doufají, že rozkvetlá zákoutí poskytne veřejnosti k nahlédnutí více soukromých vlastníků. My jsme to udělali poprvé, udělali jsme to tak možná trošku i netradičně, že jsme do toho zapojili tak trochu i historii, protože zeleň vlastně provází pevnost Terezín od úplného počátku. A některé ty stromy by mohly nám vyprávět daleko hezčí příběhy, než jsme vyprávěli my třeba.